Zdravím všechny maminky. Ahoj mami. Zdravím všechny maminky. Ahoj mami. A přeju všechno nejlepší ke dní matek. Feliz dia de la mare. Moltes gracias per tot el que feu sempre per nosaltres. Všechno nejlepší ke dní matek. Děkujeme, že nás máte rádi. Máme vás rádi. Všechno nejlepší ke dní matek. Děkujeme. Jsme moc rádi, že vás máme a děkujeme za všechno.